Dobrý den, přátelé. Další dobu jsem se neozval, omlouvám se, ale slibuju, že teď přidám pár zkoušek, sbíral jsem zase materiál, by bylo o čem točit a co vám ukázat. Tak se posaďte, relaxujte, koukejte a čekejte, jak to všechno dopadne. Vyjíždím od autoškoly, standardně doprava, to jsme řešili už mnohokrát, tady doleva standardně nejezdíme, nikam to nevede. Na výjezdu jsme byli trošku širší, možná si to můžete všimnout. Dostali jsme to daleko, ten výjezd tady není úplně snadný. Je tam potřeba skoordinovat rychlost jízdy a zatáčení a současně sledovat situaci, zejména z levé strany, samozřejmě částečně i zprava. Žáci se s tím tady docela dost perou. Není to snadné, já to uznávám, ale je potřeba protočit a neskončit zbytečně v protisměru. Komisař tady pak hlásí, že na konci ulice máme odbočit doleva. Opět, jak vidíte, v tomto autě nemám GPS, takže nebudeme vidět konkrétní rychlosti, kterými jedeme. Ta zkouška nebyla vyloženě pomalá, ale byla taková trošku jakoby rozvážnější. Což bych úplně nevyčítal, na druhou stranu je potřeba předvést i trošku rozhodnost, tak když ta situace je příznivá, tak bychom měli jet a ten provoz nezdržovat zbytečně. Když si všimáte tady toho nájezdu, jak je to auto se na poslední chvíli mírně stáčí doleva, takže prosím vás, odbočujete doleva, je potřeba zachovat si striktně ten kolmý směr, to znamená do křižovatky najíždět rovně, jakoby neřezat zatáčky, já to dlouhodobě kritizuji, je to docela častý nešvar, žáci se snaží tu zatáčku si zkrátit, není to dobrý nápad. Jsou situace, kdy to není na závadu, ale jich výrazně méně než ty, u kterých to není dobře. Takže snažte se, pokud to není potřeba udělat jinak, do křižovatky stát kolmo, nenajíždět takový do protisměrného prostoru. Tady bohužel nebyly čáry, jak jste viděli, takže nebylo to úplně markantní, ale bylo to mírně staženo směrem doleva. Komisař nehlásí nic a máme jet směrem po hlavní silnici. Toto místo taky se mi jeví někde jak trošku prokleté, tady mi často žáci jezdí dost prostředkem. My jedeme poměrně dobře, ale teď se malinko stáhneme do prostředka, to vidíte. Vypadalo to dobře, už jsem si říkal, že to je v pořádku. Teď se stáhneme doleva na střed toho jízdního pruhu, takže prosím vás, po pravé straně se držíme vpravo, když jedeme rovně, když odbočujeme doleva, tak vlevo. Tady jsme stále tak v prostředku. Já si nepamatuju to hodnocení zkoušky, jestli komisař to nějakým způsobem zmiňoval, myslím si, že možná ani nějak zvlášť ne, ale chtělo by to se držet i tady toho, co je správně, to znamená jezdit po pravé straně pozemní komunikace a ne kličkovat v uvozovkách přes celou šířku jízdního pruhu. Když tu zkoušku budete sledovat celou, což doporučuji minimálně do 2/3 to stojí za to, tak si můžete všimnout, že ten žák tam občas trošku takhle kličkuje. Já nevím, čím to je, poslední dobou to pozorují u žáků častěji, že se nedokážou v uvozovkách vejít do správné pozice v tom jízdním pruhu. Já tomu říkám, že lítám jak míček pingpongový ze strany na stranu od chodníku k čáře, od čáře k chodníku. Poslední dobou máme problém i trošku s bezpečným odstupem na té pravé straně. Často jezdíme blízko u vrubníků, blízko u rohu při odbočování doprava, poměrně blízko u stojících vozidel. Nevím, je to takové zvláštní. Vždycky v nějaké době se objeví věc, kterou žáci nezávisle na svém věku, pohlaví, zkušenostech, počtu letých hodin, tak dělají všichni nějak tak záhadně stejně, což vlastně vůbec nechápu. Navíc, jak vidíte, jak to Šaudovo náměstí je poslední dobou takové hrozně zabržděné, mně to přijde, nevím proč, ale přijde mi, že když tam přijedeme, tak většinu času jenom stojíme, příliš moc aut nejezdí, není tam zas tak velký provoz a přesto tam trávíme poměrně dlouhou dobu, než se někam dostaneme. Nedávno se potvrdila jedna z mých teorií a to, že křižovatky světelné vytvářejí problém, který potom řeší. Byla rozbitá křižovatka nahoře u nádraží nákladní, asi 2 nebo 3 dny, někde v minulosti, jen 14 dnů zpátky, to je plus minus. A nebyly tam žádné fronty, žádné kolony, nic se nedělo. Ta křižovatka je spuštěná, tak většině strany stojí nějaká auta a v okamžiku, kdy byla vypnutá, že byla rozbitá, tak tam nikde nikdo nestál a všichni v pohodě jezdili. Takže evidentně křižovatka vytváří problém. Tady je drobná komplikace s tou sanitkou, jak vidíte, ten žák samozřejmě čekal správně, až to vozidlo projede na druhou stranu. Pak se může lehce stát, že když si to nevšimnete, tak můžete po průjezdu toho vozidla IZS, ať je to policie, sanitka,
nebo třeba hasiči, tak můžete jít na červenou. Takže prosím vás, buď projíždí sanitka, nechte ji projet samozřejmě a zkontrolujte si potom, jestli pořád platí podmínky, jestli například pořád máte zelenou na křižovatce a podobně. Aby se nestalo, že tu pozornost věnujete sanitce a pak vám vlastně uteče to dopravní, ta dopravní signalizace, ten semafor. Jak víte, tady je teď uzavírka, takže musíme jít doleva po hlavní silnici. Objížka tady mimo jiné není úplně nejšťastněji vyznačená. My, co tady známe Liberec, se trefíme, ale potom ty dopravní značky už částečně chybí na zbytku té objížky, objízdné trasy, což mi přijde trošku nešťastné. Měl bys někdo dát práci s tím, a když už tu objížku tady provede, což samozřejmě se nedá jinak, to já chápu, tak by to měl velice pečlivě těm řidičům vyznačit. Nakonec ne všichni liberečtí řidiči, nebo všichni řidiči, kteří tady jezdí, jak jsou Liberečané a znají to místo. Teď to v Liberci vypadá tak, že ve své podstatě už se skoro nedá nikam jet upřímně, protože je tady mě přijde zavřená půlka ulic. Ta Sokolská, jak jste viděli tam, tak byla zavřená už nějakou dobu, ještě bude. Teď je uzavřená Rumiancová ulice, to je ta, co jsme teď jeli doleva, tak směrem vpravo. Do toho je uzavřena ještě část Orlí ulice a nějaké další uzavírky u arény, takže ve své podstatě v rámci autoškoly mě přijde, že jezdíme pořád do kolečka ty samé ulice celý den, protože vlastně už není jak to nakombinovat. Ty uzavírky jsou tak jako zásadní, že už není jak to nakombinovat. A i tahle ta ulice Železná je v tak katastrofálním stavu, že to je ostuda ostud všech. Myslím si, že když magistrát věděl o tom, že ta Sokolská bude uzavřená, tak mohli tuhle ulici, než zavřeli Sokolskou, tak ji mohli aspoň trošku opravit, aspoň z toho nejhoršího, tam už se skoro nedá jet upřímně. To je utrpení a zoufalství a katastrofa. Jenže jestli znáte Liberec, tak víte, že vlastně ono se nedá jet skoro nikde. I ty ulice, které byly nedávno opravené, tak se propadají kanály, jsou tam popraskaný, asfalt, prostě já nevím. Já si pořád kladu stejnou otázku, jak je možné, že tohle to někdo takhle špatně udělá. Někdo to zaplatí a převezme, já to nechápu. A neomlátím to v rámci reklamace o hlavu. Pokračujeme po hlavní silnici. Tady je správné dát znamení. Musím říct, že žáci poslední dobou často nedávají dostatečně výrazně znamení o změně směru jízdy. Málo koukají do zrcátek, což komisaři bohužel kritizují skoro každé zkoušky, takže prosím vás, měníte směr jízdy, odbočujete, vybočujete z jízdního pruhu, objíždíte překážku, měníte jízdní pruh, cokoliv, dejte znamení řádně a včas a zkontrolujte situaci napravo nebo nalevo pro to, kam jedete do toho vozidla. Je to častý nešvár, netuším, proč to tak je, je to velice časté, hlavně to nebezpečné, je to špatně, protože řidič má mít přehled o tom, co se děje kolem, než změní směr jízdy, vybočí z něj. Změní jízdní pruh, prostě je to jasná povinnost ve smyslu bezpečnosti provozu bez diskuze. Logicky jdeme doprava a na následné křižovatce máme odbočit doleva. Tady teď někdy bývá trošku větší provoz na tomto místě, ale s tím se samozřejmě dá nic moc dělat. Je to vlastně jediná taková poslední objízdná trasa. Kousek odsud ještě město zřídilo semafory, které sice trošku řeší ten provoz, ale podle mě asi ne úplně rozumně, protože řidiči na silnici, na které nebyly zvyklí na semafory, tak nechápou, že když je zelená, takže opravdu můžou být, i když jedou vlastně původně z vedlejší silnice. Že často zpomalují nebo zastavují, jak byli zvyklí, koukají na tu hlavní, ten provoz tam zbytečně zdržuje. Tak máme i dál po hlavní silnici. Jak jsem říkal, nemám tady GPSku, už si nevybavuju přesně, jestli jsme někde překročili třeba rychlost nebo něco. Myslím si, že nikoli v tomto případě, ale 100% jistý si už nejsem. Ale myslím si opravdu, že asi ne. V tom druhém autě, tam GPSka je, tam nakonec můžete hezky vidět, kolik ten žák jede. Přestože i ta GPSka má nějaké svoje limity, ale určitě je přesnější než tachometr.
Tak máme dál pokračovat na světelné křižovatce, máme pokračovat rovně, takže po hlavní silnici. Na druhou stranu je zvláštní, že přestože půlka Liberce je uzavřená, tak vlastně, když potom jedete během dne, tak jak vidíte, tak moc aut nejezdí. Jako. Sem tam jsou nějaké dopravní špičky, jsou i kolony, neříkám, že nejsou, ale celkově to město je takové nějaké podezřelé prázdné. Tady jste viděli toho chodce vlevo, to komisař potom kritizoval, to jsme se bavili, že byl relativně dost včas vidět, abychom byli schopni na to zareagovat a zpomalit a zastavit, pustit ho. Nebyla to úplně závažná chyba, ale zmiňoval to potom, že bylo možné to řešit a měl pravdu, ten chodec tam byl vidět poměrně dlouho. Ta kamera trošku zkresluje, ten úhel pohledu je jiný, ale z toho auta máte mnohem širší rozhled a ten chodec byl vidět poměrně včas. Nakonec, když jdeme na světelné křižovatce, tak máte zastavení na žlutou 3 sekundy, než se změní na červenou a taky to stihnete i z 50, takže tady byl čas toho chodce řešit. Já opět to často říkám poslední době, že mě pořád překvapuje, že žáky pořád překvapuje, že po přechodech chodí lidi a že je potřeba je pustit. Mělo by to být naprosto samozřejmé, že to někdy je trošku otravné a zdržuje to. Na tom by něco bylo, ale prostě je to napsáno v zákoně, je potřeba to tak dělat. Tak, dál komisař hlásí, že máme pokračovat směr Praha Turnov podle dopravního značení. Na tom objezdu je to značení dobré, chybí tam ta Praha, uznávám, ale Turnov tam je, to znamená, aby se již tady žáci měli zorientovat, tady potom už máme i tu Prahu. Tady bychom měli jet víc vlevo, všimáte, jdeme dost na pravé straně a teprve tady se dostáváme doleva. Na tomto místě buďte důslednější, najdete si větším obloukem víc na levou stranu, abychom neblokovali ten směr na Děčín Hrádek, který je v tom pravém pruhu. Původně tady bylo i vodorovné značení, ale jak víte, v Liberci to s tím značením zrovna velká sláva není. Když už se jim podaří namalovat, tak dlouho nevydrží a už ho neobnovuje nikdo. Pokračujeme na Prahu. Tady správně doprava. Myslím si, že tady možná chyběla směrovka v kritické chvíli, že to modré auto brzdí. Úplně z toho nebavu 100%, musel bych si ten záznam ještě pustit jednou, ale myslím si, že tady chyběla směrovka a reakce toho řidiče modrého vozidla tomu odpovídá. Nevěděl, že pojedeme ven. Tady přichází první taková závažnější chyba. Jedeme opět velkým obloukem, tak nás to táhne z ty zatáčky. A teď se naopak stáhneme doprava. Téměř dojde k tomu, že se trefíme do svodidla, bylo tam tak 30-40 cm. Je to prosím vás opět tím, že je potřeba v této situaci si důsledně srovnat to řešení. Že je potřeba do toho pruhu srovnat vozidlo, zapnout znamení a pak teprve se pojat dozadu. Ten žák koukal příliš brzo dozadu, ještě v té zatáčce a zapomněl zatáčet, takže prosím vás, srovnám vozidlo bezpečně do směru jízdy, kam potřebuju. Dám znamení, že chce doleva a následně teprve koukám dozadu, jak to vypadá. Tady navíc vidíte, že trošku jsme se i lekli toho nákladňáku, jak tam přijížděl z té pravé strany, vybočili jsme až k čáře, takže opět já to na jednu stranu chápu, na druhou stranu držte se svého pruhu. Ostatní řidiči nečekají, že jim jedete do cesty, prostě je to nebezpečné. Máme odbočit doprava, směr Františkov. Tady znamení bylo včas a jak vidíte, relativně dlouho trvá, než tam najedeme. Je vhodné ten pruh použít hned od začátku, nakonec o tom odbočeníme dopředu. A tady opět tak nějak plaveme v tom pruhu. Vidíte, že jdeme dost vlevo. I komisař pak se k tomu vyjadřoval, že bychom měli jezdit po pravé straně a ne po prostředku silnice. Takže prosím vás, opět jezdí se vpravo. Ať je silnice technicky široká jak chce, jezdíme vpravo u okraje nebo aspoň výrazně v pravé polovině, ne po prostředku nebo v protisměru. Tady myslím na konci opět chyběla směrovka doprava, takže prosím vás opět odbočujeme, nejdeme rovně, má být směrovka. Máme pokračovat doleva směr centrum. Tady přichází poměrně kritická věc. Já tady zas tak často nejezdím na téhleté křižovatce. Ona po té rekonstrukci je sice něco průjezdnější, přibyly tady jízdní pruhy, je to uspořádanější lépe. Bohužel teď je technicky výrazně přetížená, protože je zavřená ta část u arény a další místa, to znamená, teď tady jezdí velice velké množství vozidel, kriticky v některých časech. A ta křižovatka je podle mě špatně konstrukčně udělaná. Řeknu to, jak to je. V Liberci je hodně míst, kde levý pruh je rovně a doleva. Ono to má svoje důvody, tady to je z důvodu kapacitních. Já to technicky chápu, ale tady je ta nebezpečná situace. A podle mě projektant a ten, kdo to schvaloval, tady udělal zásadní chybu. Sledujte. My tam najíždíme. Ten žák bohužel nerespektuje vodorovné značení a najíždíme si teď přes tu čáru do protisměru, což samo sobě už je docela vážný problém. Ale není to zásadní chyba. Čekáme na protijedoucí auta, všimněte si, skoro nikdo nejede rovně, což by nevadilo. Ty přijíždíte na autobus
a odbočuje. Poměrně mu to dlouho trvá. Než ten žák se může rozhodnout, jestli může, to znáte, tam vidí, tak se rozjíždí, samozřejmě s krátkým zpožděním. Jenže problém, že teď už vyrážejí ta auta z pravé strany. První projíždí a teď ta dodávka a málem do ní narazíme. Bohužel já jsem musel zasáhnout do řízení, protože ten žák si ve své podstatě asi ani neuvědomil, že ta auta jedou v první chvíli. A logicky počítal s tím, že do té křižovatky vjede, že má taky právo odjet. Přiznám se, říkal jsem to i žákům teďka na teorii, když jsme se o tom bavili, nebo komisaři, někým jsem to řešil, že tady jsem se po dlouhé době opravdu bál, že skončíme nehodou. To byla vysoce nebezpečná situace. Rozebereme si to cestou zpátky a můžete zatím přemýšlet. Za prvé tady podle mě tady projektant udělal závažnou chybu v tom, že nastavil tu žlutou tak, že oni a my máme na stejno. Což je podá jako rozumný nápad, jenže nepočítal s takovou situací jako teďka. To znamená, že se může stát, že to auto naproti zakryje výhled, třeba jako teď zakryje výhled ten autobus. A vy, pokud odbočujete doleva, tak samozřejmě musíte počkat, až uvidíte za tím autem, že ne další auto rovně v tom samém pruhu. Kdyby tam byl ten pruh z našeho pohledu levý, z jejich pohledu pravý rovně, tak byste ta vozidla viděli a víte, že proti vám nejedou rovně, že odbočují doleva a můžete jít souběžně s nimi, současně s nimi. Tady to nejde, to znamená, že jsme tam museli počkat, až ten autobus odbočí. On možná projížděl na žlutou, já samozřejmě nedokážu posoudit, já tam nevidím, ale možná na žlutou. Nejel moc rychle a než to vlastně dokončil, tak už se rozjela ta auta z naší pohledu pravé strany. Je to 50 na 50. Řidič, který odbočuje doleva, tak si má najít do křižovatky, má dát přednost proti jedoucím vozidlům a má to dokončit. To nakonec se učíme všichni. Ti řidiči, kteří jeli z pravé strany, nás tam celou dobu museli vidět přes ta auta. Museli vidět, tam stojíme v tom prostoru té křižovatky. Takže můj názor, neměli se rozjet, když viděli, že tam zůstalo viset auto, které prostě nemohlo nic jiného udělat. My jsme nic neporušili, neudělali jsme žádnou chybu, ani řidičskou, ani právní. My jsme to přesně podle pravidel a je to špatně. Řešení situace je takové, že by tam projektant měl nastavit přesah takový, že prostě naproti ta protijedoucí auta mají červenou. Delší dobu dá na opuštění křižovatky, případně šipku na opuštění křižovatky proti lemru signál S6 a následně teprve pustí ta auta z pravé strany. Samozřejmě projektanti šetří čas a dělají to tak, aby tam byly minimální přesahy. Ty přesahy samozřejmě zabírají čas na křižovatce. Na druhou stranu, jak jste viděli, jde o hubu. Takže za mě chyba číslo 1 projektant, chyba číslo 2 malinko váhavý žák a chyba číslo 3 naprosto bezohlední řidiči, kteří přijíždějí z té pravé strany, vidí, že tam to auto je ještě označené jako autoškola a přesto tam prostě do té křižovatky vědou, jako by tam to auto nebylo. Prosím vás, takové situaci. Co čekali? Že my se vypaříme, že už tam stál prostřed silnice? Normální, slušný člověk, ne debil, tak vidí auto, které je v křižovatce a prostě počká, až to auto odjede. Jestli tam má nebo nemá co dělat, zůstal tam vyset, chcíplo mu, to je ta autoškola, je úplně jedno. Prostě je tam, já tam nejedu a nechám toho člověka normálně z té křižovatky slušně odjet. Nebo jsem prostě tupý, blbý hovado. Tak, to je můj názor na to. Jestli to lidi se poznali, tak mi můžou klidně napsat. Tak, to bylo k té zkoušce, takže bohužel, jak vidíte, dopadlo to špatně, byl tam můj zásah. Já to mám strašně rád, já do toho opravdu strašně rád těm žákům šahám. Hrozně mě to vždycky mrzí, přestože někteří budete psát, že ne, je to tak, já tu zkoušku nechci zkazit. Tady jsem čekal fakt do úplně poslední chvíle, ale bylo to tak 40-50 cm od té dodávky, takže to bylo fakt nebezpečné. A znovu říkám, po dlouhé době jsem tady měl opravdu strach, že to skončí špatně. Většinou to mám pod kontrolou, většinou to poznám, že to vyjde. Tady to bylo mimo moji kontrolu. Ta auta zprava jsem ani já pořádně nevnímal. Teď jsme zatáčeli doleva, nebylo to jasné. Situace byla dost vyhrocená, dopadlo to bohužel špatně. Je to škoda. Není to dobrá zpráva, ale myslím si, že tady ta chyba byla z menší části na tom žákovi, který ve své podstatě jako ze svého pohledu neudělal nic zásadně špatně. Říkám znovu, jediné, mohl by tam být trošku rozhodnější, vyrazit dřív. Ale pořád jsou začátečníci, nemůžete čekat, že se rozhodnou za mikrosekundu. Prostě některé věci jim delší dobu trvají a ten systém by i s tímhle tím měl počítat. Nakonec by tam měl třeba řidič nějakého nákladního auta nebo něco, tak jak si křižovatky nevyrazí, že se mu točí zadní kola do smyku, jako prostě nesmysl. Že tady podle mě selhaly ty projekční a kontrolní orgány, správce pozemní komunikace a samozřejmě selhaly ty řidiči, kteří prostě jeli z té pravé strany. Tak, teď odbočíme doprava. Já jsem se zase trošku rozčílil, krevní tlak mi tady stoupá. Opravdu už na tu situaci myslím ještě i teď, po několika dnech, co se to stalo, tak se mi zvyšuje krevní tlak a tep, jako nejsem z toho nadšený. Bylo to fakt nebezpečné. Po dlouhé době nebezpečná věc. Tak, jedeme teď vlevo, směr na Blonec. Tady průjezd na žlutou, ale bylo to těsně, prosím vás, tohoto bych nehrotil. Bylo to tak 3-4 metry od semaforu, to znamená, tohle to byla čistá žlutá. Jo? Není možné zastavit.
To bych neřešil vůbec jako problém. My jsme to viděli, ale bylo to krátce předtím, jsme tam projeli, takže bych to neviděl jako problém. Teďka se ta žlutá hodně rozpatlávala i v televizi, já jsem to slyšel někde v minulosti, to bylo pár měsíců zpátky, že na žlutou se prosím vás musí zastavit. Tak to bylo vždycky, to není žádná novinka letošního roku. Prostě na žlutou máte zastavit. A pokud jste tak blízko, že nemůžete zastavit bezpečně, tak můžete projet. Ale jinak se na žlutou prostě standardně už jezdit nemá. Že to lidi dělají, no, jiná věc. Teď to nemyslím úplně ve zlým, ale tak třeba v některých větších městech, tak červená je taky jenom barva, že jo. U nás to tak neděláme, u nás se málo jezdí na červenou. Já to moc často nevídám. Upřímně musím nejčastěji autobusy MHD projíždět na červenou. Když má plný autobus lidí, tak prostě na to nechce šlápnout a zabrzdit, což na jednu stranu chápu, na druhou stranu zase je to dost nebezpečné. Pokud znáte Liberec, tak dole u textilní často autobusy projíždí na červenou. Směrem do města typicky šedou od Kunratické, tak to projíždí na červenou. Já je tam potkám docela pravidelně, musím říct. A ani bych to těm řidičům možná nevyčítal, protože prostě s rozjetým autobusem plným lidí to prostě zašlápnout nechcete, to je vohubu. Někdo se neudrží a spadne, zlomí si ruku, bez toho problém, pro všechny to nikdo nechce. Tak jsme u autoškoly, jedeme doleva. A tady máme zacouvat do toho dvora. Couvání si můžete dokoukat, já už se k tomu vyjadřovat nebudu. Nebylo to asi úplně špatné a byly tam taky nějaké nepřesnosti, ale to není tak zásadní. Stejně z pohledu toho žáka bylo tohleto už mimo soutěž, takže je mi to opravdu líto a znovu říkám, docela jsem se bál. Zkuste se na to podívat, zkuste se nad tím zamyslet a zkuste mi napsat třeba svoje názory na tu světelnou křižovatku, jestli tam jezdíte, jestli ji znáte, nebo jestli potkáváte nějaké podobné a jaký na to máte názor. Tak, mějte se fajn a uvidíme se příště.